Krásné dobré ráno. Já vám přeju hezkou středu a dneska už tady máme 13. den naší kreslicí výzvy, která se pomalinku, ale jistě bohužel blíží ke konci. A dnešní téma výzvy jsou ruce. Je to takový rychlý vhled do figury, které se bohužel nezvládneme věnovat, ale zvládneme se věnovat portrétu a tam si i řekneme nějaké základy k figuře. Je to hodně těžká disciplína a dneska u té ruky si aspoň můžeme zkusit nějaký úplný základ. Nebude asi nutné stínovat, pokud nebudete chtít. Já si myslím, že to můžeme klidně pojmout jako takové skicování různých těch pozic té ruky. Pokud se vám bude kreslit špatně vaše ruka, můžete poprosit někoho doma, nebo případně třeba i nohy můžeme vyzkoušet bez ponožek, když třeba někdo bude na gauči a vydrží vám chvíli posedět, tak to můžou být i chodidla, anebo třeba když někdo chvíli posedí u stolu, třeba obě ruce, jednu ruku a vydrží v té poloze, tak klidně takhle vyzkoušejte. Já jsem si takhle zkusila nakreslit ruku vlastní, jenom zase tady v té plastické lince, tam, kde vnímám hodně stíny, tak jsem to jenom malinko ještě přitmavila, aby se to tak jako hezky vytáhlo. A kdo byste si i troufli na stínování, tak můžete zkusit klasicky nebo třeba pomocí nějaké šrafy, potvarů. Je to tady vidět, já jsem tady vytiskla pár jako obrázků, na kterých si to můžeme ukázat. Takže kdo budete chtít, tak určitě vyzkoušet šrafování, stínování. Co bude důležité u toho kreslení, tak vnímat tu ruku jako celek. Je to tady hezky vidět na tom obrázku. To znamená představit si to, v jaké si to dáme poloze. Já jsem si to dala asi nějak jako přibližně takhle, jo, takhle. A je taky důležité, jak si k tomu zase sedneme. Jestli máte možnost si zase tu podložku opřít, tak to bude lepší. Pokud ne, tak klasicky nad stolem. A tady na tom obrázku už je vidět, že tu polohu, do které jsem si tu ruku dala, tu pozici, tak zkusím vnímat očima ty její proporce a jak je teda to asi třeba vysoké, celé široké a potom do toho vkreslovat jednotlivé prsty. Pokud bychom to dělali naopak, tak může se stát, že nám to třeba jako hodně ujede. Tady už potom můžeme zkonkretizovat ty prsty, protože už by nám to jako tady mělo takhle sedět a pak až úplně do detailu, případně do těch stínů. Tady ještě na dalším obrázku, tady taky vidíte jakoby plastickou tu linku té kresby, zase hledání hodně těch tvarů, jo, tady jsou vidět ty různé šrafy a právě ty různé pozice, takže kdo byste měl chuť, tak si to klidně zkuste ze všech stran, nebo detail palce, je tady vidět část jakoby i té nohy, takže třeba i palec nebo takhle jenom na vyzkoušení. A tady zase třeba náznak, je vždycky si dobré u té figury představovat, že opravdu jsou to nějaké kosti obalené, takže vnímat jako kudy jdou ty jednotlivé kosti, jak se ty prsty zbíhají, aby jsme je třeba neměli moc dlouhé, moc široké a podobně. Co ještě potom hodně pomáhá u toho kreslení, tak já když si dám takhle tu pozici té ruky, nějak jenom přibližně, tak můžu pomocí špejle nebo kdo zvládne od oka vnímat, co je jak vysoko. Je třeba tady v té části, jak mám, tak mi končí tady ty prsty, nebo tady ten prst je nějak zhruba v té polovině, nebo že třeba ten palec, tady tenhle prst je úplně nejvíc nahoře a tenhle je nějak takhle. Takže představit si to v rovině, to samé můžete i takhle, takhle, že tohle to jde prostě třeba nějakým středem a podle toho si to kontrolovat. Komu to pomůže, tak si tam klidně ten střed třeba udělat. A až když si budeme trošku jistí, že nám to proporčně sedí, tak bych se pouštěla do těch stínů nebo případně té šrafy nějak třeba po tvaru. Kdybyste měli chuť, vyzkoušete třeba i klidně perokresbu, tenký černý fix, vyzkoušet si, jak fungují na té ruce ty světla stíny. Zase stejný princip, odkud nám jde světlo, tak tady moc nepřitmalovat tu linku, spíš tady to bude úplně tmavé v tom prostředku, takhle nějak, a tady zase ty světlé části, takže zase úplně stejně.
Tak jo, já vám přeju nádherný den, moc se těším na obrázky a ještě připomínám, že zítra nás čeká velká legrace a to bude zvíře, takže kdo nemáte třeba doma, tam samozřejmě počítám s tím, že kdyby to zvířátko bylo zrovna v nějaké pozici, dá se vyfotit, že asi jako nevydrží úplně hodinu, ale zase si řekneme v zítřejším videu něco o kreslení podle fotky, jaké to má úskalí, kdy to využívat a podobně. Takže se moc těším a přeju vám nádherný den.